Vítá nás u prvného dílu, kde točím 4 odběry, jsem poctěn. A jsem tu s novýma hostama, jeden taky točí, takže pozdravte. Pozdravte do videjka. Jedlo? Tak počkaj, pojď trošku ke mně, pojď ke mně. Já mám lagy, víš, Lithium Pharma. Mám jenom 2 stejky. Ne, nemám. Tady. Nemáme ze školy asi, tyjo. Nemáme dneska. Tak se ti jej kouknout, ne, tyjo. 14, já mám lagy. Normálně, že už chcítnu. Hej, to nechávejte mi level, asi potřebuji enchantnout meč, aspoň jak je tam. Já taky chci enchantnout meč. Já už enchantnutý krump mám, proto jsem měl 22 dy, jo. A kámoš, který se mnou bydlí, má ještě 40 u sebe. Počkej, jdeme si jednu kamarádku, jo, on bydlí u mě v baráku. Ej, počkej, já to zkusím teda. A on není online. Má offline. Protože oni můžou tě jenom trošku killnout, ale jak tě zabít nemůžu. Jak, jo vlastně já už vím, jak se tam dostal. Kámo, vylez tý mob farmy, nebo rychle chcípneš. Já mám 19, protože mám lagy. Hej, to já si říkám, proč mi tam skáče no PvP zone, tyjo. Že pořád boukám do tebe. Hej, more. Dámy a pánové, tak dneska já jsem našel 22 dia. Ne, kolik je to? Něco stát a něco já teďka nevím, jestli to nechce počítat. Jo, já natáčím. Proč? Takže mi natáčíme. No? Natáčíme. Jo? Jo. Tak. Dneska se mi dám. Hej, zdar! Hej, zdar! Au, au, já... Hej, zemlím si, nemůžu. Nemám, a já chcípnu taky. A mimo, a já chcípnu, ale mimo mob farmu. Moje věci, moje věci! Doufám, že moje ne. Moje věci. Na věcu, jsem se portnul mimo farmu. Dejte mi někdo tohle. Dobré, teď se portnul do toho. Teď se portnul tam. Aha, já jsem se portnul tady do toho. A tady mám mít věci. Ne, moje věci. Mám, vidím svoje věci. Já teďka sbírám. Já mám v truhle, já teďka sbírám. 22. Já teďka... Jo, máme hodně. To já bych byl úplně naštvaný, ne, kdyby přišel ten dobrý krum. Hej, ne, já nemám bodky.
Hej, kámo, viděl jsem na mob farmě. Hej, počkej, já ti zavolám. Hej, počkej, já to zavřu a já ti zavolám, jo? No. Stalo. Nic, já mu budu, já chci to vás ještě kámo šlo. Já si nepovolíš tu čestku, no tak si spoluje. Krasný ty byl. Dobře. Hej, ty vlogy, nemluv, já mám kvůli tobě úplně ukrutný lagy. Jo. Jo, že ty tady ječíš. Zdar. Já mám aplosu. Hej, já víš, a, tam jsou moje bodky. Moje bodky. Hej, jo, já mám svoje věci. Já mám svoje věci. A, jo, a jenom nějaký. Ještě, že mám ten můj nejdůležitější krumpáč. My jsme umřeli na mob farmě. Co to je? Já nevím, já jsem umřel mimo mapku. Já mám jenom jeden, diamant. Hej, nevíš, hej, kdo ví, jak, hej, máš server minery? Ty, kudlanka. Hej, víte, že mám hacky? Já můžu mít flyhack! No, já mám flyhack. Hej, repuj! Hej, proč to nerepuješ? Hej, kde jsou ty portály dřevové? Kde je ten dřevo portál? Co? Hej, já zkusím jít do těžebny, co tam je. Co to? Hej, já vás slyším zalagovaně. Dřevo! Písak! Dřevo! Já jsem si zapnul flyhack, já teďka lítám. Jo. Hej, jo, ne, portni se na mě. Hej, portněte se na mě. Hej, portni se na mě a uvidíš, kde jsem. Já jsem si měl diamantovou sekerku. Hejte tady položit crafting. Dobrá, dělo, můžeme něco zapotit. Já jsem na to Toto je můj super mobil. Dneska jsme ho koupili. No, nekoupili, my jsme ho spíš jako opravili, protože on byl rozbitý. Hej, hoši, já mám takovej dobrý mobil, že můj mobil skončil uvnitř balonku. Ale to jo, cože, uvnitř balonku? Jak to udělal?
Řekni mi to. Votohal, je to jsem, já jsem vendu. Hej, Votohal, já jsem v netru. Já jsem v netru. Já jsem v kort, já jsem vendu. To je to, že jsem v netru, já to, že jsem v petru. Hej, chcete vidět, jak ten telefon funguje? Hej, vlastně vy to nevidíte. Já jdu na ty doly a jdu na nějaké drevo. A pak udělám ještě to sekerku a pak to bude. Divoky to nechci. Jo, to je ten server. Já tam letím, já můžu tady na tomhle serveru lítat. Já jsem borec a můžu lítat. Já jsem největší borec. Ale já můžu aj hlasovat, že? Jo, a jak? To právě já nevím. Mnoho. Hej, pojďme se na mě za... Ještě řeknu. Já nemůžu takovej... Já nemůžu nahodit na té lát, já nemůžu vůbec nic dělat, jo. Co se tam léš? Popcorn 99. Hej, víš, že máme 3 craftingy v baráku? My máme tři craftingy v baráku. Tak se nemusíš u toho přihlašovat? Možná já nevím ani. Já nejsem ale tady VIPčko, ty bugy. No to nejsou. Ty nejsou VIP. Ty jo, já si udělám ještě dvě asi karty. Netěžilo se tady jen diamanty? No ty vole, ne, ty si musíš najít, sakra. Ne, na Mindery to nemá ani cenu chodit, mě to úplně seká, můžu mít čist cokoliv. Hej, tak se na mě porti, ne ty bugy. Já si nevím. Tak se odpoj a připoj. Že nejsi registrovaný, ty se nemůžeš... Tak zkus za jinou posavku. A budou za... Hele, ale tady budou warp doly asi. Že už tady mají na to... Ty se na nic... Letím! Já jsem na minerech, na jakým... Já jsem na minerech. Já se Proč? To tam tepil, úplně se to čeká, já se vám nikdo. No, já mám flyhack zdarma. Hej, vy kluci, vy ty... Já neříkám něco minerek, já říkám, že mám flyhack zdarma. A dáš ten jiný server? Warp doly tady ani... Ale warp doly tady nejsou. Nejsi server, kde jsou vás doly i s diamantama? Jo, já znám. Já taky znám, já to taky. To je zdarma VIP, dokonce. Tam máš i dokonce zdarma VIPčko. Kde? Na jednom serveru, který znám. A máš tam i warp doly, kde jsou dia a takový. A jako to pak není nějaký... A to pak není prdel. A já zkusím zavolat jednomu klukovi, který se jmenuje Michal Kulák. Kulák. Jmenuje se Michal Kulák. Hej, Kudlanka, pošleš mi nějaký server, na který teďka hraješ? Žádný nehrál, ale nějaký najdi. Tak nějaký mi najdi. Ale fakt já mám...
Tak to. Je, já natáčím, jo, zdarte, a toto je konec videa, a toto bylo všechno. Toto bylo všechno a uloučím se u nás od prvního videa a čaute.